Jsme zpět. A tohle je třetí část Miniher. miniher. Pořád jsme na Bedwars. Bedwars. Pořád na té stejné mapě a po mně je nějaká červená odporná mrcha z růda, všechno možný. Je to prostě švej, který něco na mě zkouší. A zabil mě. Oni jsou u nás. Ne, ale skoro jo. Jo, už jsou u nás. Zrovna jsem dostal meč. A jde nám začít postel. Yes, hodil jsem ho dolů. Muňa. Já mám Matildu. Dobře, půjdu. Já mám nápad. Běž, Matildo. Pozor, Romane. Tak seš tím blázen. Pěkně já. Pozor. Jde někdo po nás? Jo. Ne, já se spadl. S tím lukem, že jo? Jo? Že já tě zabiju? Ne? Ale jo. Matildy, oni nám se poslali Matildy. Aspoň, že já nevidím, aby se seknul PMC. Dobrý. Bum! A teď je řada na nás. Kde je Matilda? Tu kabel. Kolik stojí? Za to 64 bronzíků. Kolik máš? Čeho? Bronzu. Tak už bouchni Matildo. Oni mi zhodili Matildu. Čuhajskové. Už jdou po nás. Tvrdíš. Pomoc! Je dole. Vidíte to? To dokáže obyčejná tyčka. Mám Matildu. Matildo, vybuchni. Jest, on se tam sekl. Matilda Zabil? vybuchne. Ne, Matilda. On nás sekl. On se tam asi... On se dostal. A ta Matilda ho nezabila. Nevím, asi ne. Jsi mrtvej? No, úplně. Jsem. Ne. Jo. Tak mi pojď pomoct s ním. Já jdu rozbít postel. Aha. A jo, to já jsem u někoho jiného. Jsou červení. Tamhle. Jsou u tebe všichni? Ne, jenom ten jeden. Ten jeden silnej. No, už jde, a ten druhý jde sem. To dobře. A oni nám dozničí taká postel. Já jim taky. No, už jde i ten druhý. Mně se to nepovedlo. Mě zabil. Au. Tak stačí 3. To jsou háči. Tak to je.
Já jsem se zasekl do pavučiny. To jsou strašný hekři. Já se jenom když přijdu, tak se bugnu. A zabiju se. Ty vole. Jeboňa! Co to? Oni jsou 3. A já se odpojím. Oni jsou 3. Roman, oni jsou 3. Odpojíme se. Ne, Už je zabil. mám je. Nevadí, ale jsme aspoň druzí. Juhu. Jak dlouho točíme? Dneska se dobíte? Už 6 minut. 6 minutek. Tak dáme ještě jedno, nebo dáme nějakou kratší minihru? No, něco asi kratšího, to bychom nestihli bez vás. Hunger ne. Survival Games? Hide and seek. Tady nefunguje přece. Co se udělat? For my restarting. Survival Games. Mm-mm. Jo, Mm-mm. pojď. A Tak nebo co jo. teda? Survival Games. Tak vidíš. Survival Games 1. Nebo 5, jako kdyby. Tam jeden hráč z 5. Počkej, cože? Survival Games 1 z 5. Počkej, jsi jedna. No 1 z 5 je tam. A jo, to je Hunger Games. Jsi valič. Ještě survivalovky. Survival Games a Survival Games 1. SG1. Pojď. Jo, už běžím, kámo. Ahoj, fanoušky. Jdem, pojď, jdem. Jdem tamhle, jak je těch... Počkej, Na Arabika. kde to je? Úplně nahoře. No já už tam nejsem, to už hraje. Nehraje. Jo, tam. Dělej. Já tam jsem. A kde seš? Tamhle, tě vidím. Romane, proč moc sebe tak daleko? No, to mě taky zajímalo. Já jsem chtěl, abys to tady někde vedle mě. Ne. Jedu pryč, tady maníka. Jo, a kam jdeš? Dopředu tam. Čekej na mě. Kam to jdeš? Tady čekám. No já už jsem tady. Aha. Aj, karamba. Kam to jdem? Tak je česká. Tak ven. Sakra, už se bude vraždit. A ona je rybářský prut. A já na ně nemám nic. Já na Česká. Co v ní je? Co v ní je? Nic. Já jsem mrtvej. Fakt? Tak rychle? Tak se na mě aspoň koukej. Nejsem, já utíkám. A já myslím, že už jsi fakt umřel. Ne. A teďka. Teďka jo, tak se na mě když tak dívej. Je, stejně rozdechl. To jsem byl já. Fakt? Jo. A Co mi kradeš moje věci? Co mi kradeš moje věci? Takže, Já? jo, jenom za tebou. Já vím, ale podívej dobrý věci, podívej diamantový všechno. Bum. Můžeš na to TNTčko. Hm? Normál diamantový meč, ten cheater. Tady To se dáme ještě odpojí. jednu. Odpojíme se, dáme ještě jednu. A půjdeme... 2 je Mazevila 2. Co? Mazevila 2. Se startuje. No už je startnutá. No, a já tam nejsem. Taky ne. Trojka. Jo, jsem tam. Ty? Ne.
Tak dělej. Jo, jsem tam. Yes. Čau. Batmane. Čau. Čau, pozdrav do videa. A pozdravujeme Jara, Andrew, Man, PvP a Ruman. Ještě kdo tady je Alaj, Join 92, Lumas 97, Jen Original, Zdepek, John 92, Lento. Kam běžíme? Tam je léto a je všechno. Všechno péčné. Jedem, hoši, jedem. Čestka, rumpáč nějaký, jedem. Jdem, pojď. Jedu nahoru. Fakt? Česká! Au, kaktus. Nečestka. Zlatý a wow. 2 TNT, ty bom, já mám 3 meče. A dobrý? Jo, zlatý, dřevěnej a kamenej. Jo? A 2 TNT. Tak potkáme se někde. Já nevím kde. Tak vylez z toho baráku. Já už tam dávno nejsem, už jsem dávno. Dobrý, jsem teď s tebou, jsem u tebe. Pomoc mi, jde po tobě. Au, zabilo to mě a ne jeho. A jeho. No, ale mám A mě to zabilo. Proč mi nejdou vzít ty tvoje věci? Aha, já jsem taky umřel. Jo. Líp. Mazalín 3. Auta. Počkej, já tam ještě nejsem. Jsem tam jako první. Tak Ově. dělej, odpoj mě. Tohle já vím. Proč to nejde? Mně se nejde odpojit. Můžete máš takovou to kolečko, úplně v rohu. Já vím, a ono to nejde, ono to nefunguje. A mi to funguje, musíš jako by to otevřít. Však já to vyjonáš, to mi nemusíš říkat. No, už konečně. Jele. Na jakým? Jsme tam 2. 3. Dělej. Nějaký krytl se připojil, nevíš, kdo to je. Jo, fakt jako na to šedí. Aha, čauet Mlanca Dan. Huscar mír prej, žádný mír, musíme ho masakrovat. Ale se mi pomaličku vyvíjí do tebou. Haskre, kudy? Tam, nahoru. Počkej, jdu dělat. Takže tady to stopneme a půjdeme hrát znovu. Proč? Počkej, už je na 14 minut. Jo, dáši. Tak tohle bylo lidičky pro tohle video vše, takže čau. Romane.